Novou energii a magickou atmosféru vdechla českokrumlovským klášterům výstava uměleckých děl jednoho z velikánů 20. století Pabla Picassa, která byla za účasti významných hostů zahájena vernisáží v úterý 8. dubna. Jsme moc rádi, že ta výstava tady je. Pan ředitel klášterů v loňském roce udělal obrovskou změnu v klášterech, uspořil na personálních záležitostech, uspořil nám v rozpočtu velké miliony korun a i tato výstava je něco, co je, bych řekl, novou etapou klášterů v Českém Krumlově. Přesně takhle jsem si to představoval, to znamená, aby byla nastolena úplně jiná laťka pro využívání těchto prostor, to znamená skutečně velikány umění, ať současnosti nebo minulosti. A právě Picasso byl takovým tím hezkým startem. Tato výstava je unikátní, v Českém Krumlově dosud nevídaná, tak věřím, že obohatí jak nás jako město, tak obohatí turisty, kteří nás navštíví, takže jsem zvědavý na to, jak bude úspěšná. Umění rád mám, myslím si, že každý, kdo je v Krumlově, tak ho svým způsobem musí mít rád, protože v Krumlově se umění přímo snoubí s denní realitou. Prostory klášterů jsou pro pořádání výstav přitažlivé nejen proto, že lze zajímavě oddělit tematické celky, ale také prostředí bývalé duchovní historické budovy koresponduje s moderním abstraktním dílem. Právě ty prostory, které tady jsou, se k tomu přímo vybízely. Já teda musím říci a poděkovat všem těm, kteří se zasloužili o to, že ty prostory k tomu vybavili v takové kvalitě, v které jsou, protože jinak by tady taková výstava být nemohla, třeba by ani nebyla tak zajímavá pro ty, kteří nám ty díla půjčují. Tato exkluzivní expozice ukazuje umělce nejen jako zakladatele kubismu, ale i jeho život a tvorbu od realismu až po jeho nejslavnější kubistická díla. Je to více než 80 děl. Ano, jsou to originály, grafiky, lepty, keramika, dobové fotografie. A expozice je vlastně rozdělená do jednotlivých témat, jako je toro, jako to znamená býčí zápasy, potom jsou tam ateliér, jako téma ateliéru, potom je tam téma ženy, to bylo jeho hlavní téma, jo, a další a další. Picassovým specifikem byla neopakovatelná jistá linka a v jeho díle se odráží boj s dokonale realistickým uměním a potřeba tuto dokonalost ničit. Nechtějte tomu rozumět, protože rozum tady v tomhle vztahu jako nefunguje a je to prostě, jsou to jeho díla, to jsou jeho děti, který mají svůj život a jsou to prostě média, který lidi, když mají otevřenou hlavu, tak je dokážou vnímat. Zákaz zobrazování toho největšího tajemství, kterým je Bůh, a ten na svých stránkách nám říká, neuděláš si modlu, neuděláš si obraz, neuděláš si sochu, tak vlastně to nás přivádí k abstraktnímu umění, protože chceme-li zachytit toto tajemství, tak používáme určitých symbolů, tedy určitých čar, určitého znázornění, a tak si můžeme uvědomit, jak souvisí teda realita, ale jak také souvisí s ní i určitá abstrakce. Expozice se bude v průběhu roku obohacovat o další díla a obměňovat. Návštěvník tak může výstavu vidět více než jednou a stále objevovat něco nového.